neférové taktiky nebo souboje samozřejmě jsou součástí i našeho sportu, tak jako všech sportů. Já musím říct za sebe, že to nevnímám úplně jako negativně. Jsou to taktiky typu, že zdržuje třeba hru nebo naopak se ji snaží urychlit, nebo možná trošku ovlivňuje čárový rozhodčí tím, jak se na ně dívá nebo jak se k ním chová. A v duchu fair play nemám problém i tady těch taktik využívat, protože na konci zápasu se na to nikdo neptá, důležitý je, kdo vyhrál. Co se týče nejvyhrocenějších zápasů mezinárodně, tak je to vždycky ten souboj Asie versus Evropa. Je to pro nás takový měřítko toho úspěchu. A samozřejmě ty souboje jsou o to pikantnější, pokud já hraju v Asii, kde celá aréna fandí mým soupeři. A jestli máme Tomáše Řepku v badmintonu, máme tam takový typy, nemůžu říct, že nejsou neoblíbení, protože vlastně tomu sportu dokážou dát takovej náboj. Miluju asijskou kuchyni a velmi rád tam jezdím a vždycky to je vlastně to první, co udělám, když přistanu, tak se tam jdu najíst do těch restaurací, které už znám a které mi chutnají. V roce 2012 nebo 2013 se mi podařilo zvítězit v jedné soutěži v televizi, kde vaří lidi mezi sebou a mám z toho zážitek a od té doby si celkem věřím v té kuchyni. A úplně českou kuchyni jako klasiku, na to bych si asi netrouf. Nikdy jsem to nedělal a panu Polreichovi bych ten pohled a ten chuťovej dojem určitě nepřál. Kdybych teda měl říct nejmíň oblíbenou činnost, tak je to intervalový trénink, kdy se to skládá většinou z běhů od délce 400, 600, 800 metrů. A jsou to opakované vlastně intervaly, takže člověk musí velmi rychle se dostane do velké zátěže a zase musí velmi rychle zregenerovat a po minutě jde znova a znova. Takže je to tak, jsou to ty tréninky, kdy člověk opravdu si hrábne úplně na dno, což než ten trénink začnu, je pro mě strašná představa, ale v momentě, kdy už to dělám a jsem v tom, tak mě to vlastně začne bavit a nevadí mi to. A co se týká nejoblíbenější činnosti, tak jsem rád na kurtu. Jsou to technické tréninky, kdy třeba nemusím se tolik hýbat, ale trénuju techniku, tak ty mě baví poměrně dost. Jednak jdu zdravě po výhře, především z toho důvodu, protože si myslím, že to tak ve sportu má být, ale druhá i protože vlastně jediné na olympiádě, nebylo to v Pekingu, ale v Londýně, se tady ta situace stala, kdy se hrálo ve skupinách, ale to bylo asi poprvé a díky tady tomu excesu i naposled, protože my jinak hrajeme všechno systémem KO, to znamená normálně pavouk, vyhraju, jdu dál, prohraju, končím v turnaji a tady ten systém vítám. Připravuju se na to jednak sám v sobě, ale zároveň mi s tím i pomáhá můj kamarád, rodinný přítel, který my mu interně říkáme mentální coach. A je to forma přípravy, která si myslím, že dneska je potřeba v každém vrcholovém sportu. A závisí to od toho, jak člověk je připravený na ty situace, takže když to srovnám na dopravní situaci, tak prostě je důležitý vědět, že když pojedu tady tou cestou a chytnu tam tu zácpu, tak vím, buď vyjedu dřív, aby mi to nevadilo, anebo mám nějakou připravenou objízdnou trasu. Ale když už se do toho člověk dostane a nepočítá s tím, tak je to problém a v tu chvíli přichází na řadu nějaká sebekontrola, sebeovládání a to jsou věci, které se musí taky natrénovat. Není to něco, co stačí říct. V tuhle chvíli se především připravuju na nadcházející vrchol sezóny mistrovství světa v srpnu, který se koná v Kodani. A souběžně s tím se mi podařilo rozběhnout ještě další projekt, ne úplně sportovní, ale ten je spojený zase s tím mým životním příběhem. Je to nadační fond Petra Koukala, který se nám podařilo založit a především náš pilotní projekt STK pro chlapy, aby jsme se o sebe starali a chovali se k sobě aspoň tak jako ke svému autu. Jednoduše, když to přeložím, jednou za dva roky šli na preventivní prohlídku, protože to dokáže v některých případech i zachránit život a já jsem toho důkazem.